Nazdar kamarádi, tady Fontech, já vás zdravím u dnešního videa, bude to krátké video a ukážu vám v něm, jak nastavit pin na chytrých hodinkách Huawei Watch GT 2 Pro, který dostali nedávno aktualizaci a ta právě umožňuje, abyste si ten displej zamkli. Jaké jsou výhody tohoto řešení? Pokud si zadáte pin na hodinky, tak když je ztratíte, tak se do nich nedostane nikdo jiný. To znamená, nedostane se ke zprávám a dalším věcem. Je to teda hodně důležitý, je to super, protože to zabezpečí vaše data. Takže co udělat, abyste si nastavili pin? V první řadě nainstalovat nejnovější aktualizaci skrze aplikaci Zdraví Health a potom už teda musíte na vašich hodinkách stáhnout roletku, tapnout na settings, to znamená nastavení, sjet trošku dolů, až uvidíte sekci pin, přesně tak cleansed, je to ta zelená, ten zámeček, na to kliknete a budete tam mít nastavit pin. Takže kliknete nastavit pin a já zvolím tady sami jedničky pro ukázku. Tady mě hodinky upozorňují, že ten pin kód je hrozně jednoduchý, ale pro ukázku to stačí, takže já ho tam nechám, use anyway, přesto ponechat, znovu potvrdím ten pin a pin je nastaven úspěšně. To znamená, teďka když hodinky takhle vypnu a chci se do nich dostat, tak jasný, vidím ciferník, v pohodě, ale abych šel do prostředí LightOS, to znamená to operačního systému, tak musím swipenout. A teď už musím zadávat ten pin, to znamená, teďka kdyby ty hodinky někdo našel, tak udělá přesně tohle, to je namydlenej. Takže já tam zadám ten svůj pin a podívejte se, hodinky se odemknou. Pokud chcete ten pin změnit nebo deaktivovat, tak zase vlezete do nastavení, najdete si sekci pin, kliknete na to, tady můžete ten pin změnit a nebo prostě deaktivovat, vypnout. Takže já tam zadám ty jedničky a pin je vypnutý. Koukejte na to. Hodinky znova, takhle šup, otevřu. Swipenu, už jsem v notifikacích. Jo, takže nepotřebuju zadávat žádný pin, teďka znova už jsem ho deaktivoval. Takže tohle co bylo krátký, ale myslím si, že pro mnohé z vás asi užitečný video, jak si napinovat chytrý hodinky Huawei Watch GT 2 Pro. Jediná výhoda, zabezpečí to vaše data. Tak si stáhněte poslední aktualizaci a zadejte si pin na vaši obrazovku hodinek. Mějte se prýma, nezapomeňte hodit odběr, draci, mám vás rád, vážím si vaší podpory samozřejmě, další videa budou následovat, mějte se krásně a roste roušky.